Na stadionu Unisy už zase panuje roztančená nálada. Severočeši si vzpomněli na loňskou mistrovskou sezonu a po spackaném podzimu stoupají tabulkou vzhůru. První půlhodina proti Zbrojovce byla jednoznačnou záležitostí. V pokutovém území hostů bylo pořádně horko. Po centru Kušníra se k míči nejprve protlačil Frýdek a pak po Steinerově pobídce zakončoval hlavou Michal Rabušic. Slovan si na trávníku s brněnskou obranou dělal, co chtěl. Josef Šural přenechal míč Kušnírovi, ale brankář Doležal tentokrát zasahovat nemusel. Hosté nestíhali a tak logickým vyústěním byl gól, který dal Michal Rabušic. Liberecký útočník se trefil poprvé v sezóně. Ovšem radost po zápase z něj moc nesršela. Rabušic si okamžitě vzpomněl na své někdejší brněnské angažmá. Nějaký ten rok jsem tam strávil a bohužel, když jsem tam končil, tak jsme spadli a Zbrojovci prostě přeju, ať se zachrání. Tlak libereckého Slovanu nepolevoval. Jiří Steiner přispěchal s dalším zakončením. Opět jsme tak jako zápasy předtím strašně zalízali a dostávali jsme se pod tlak koncentrovaných míčí, kdy jsme byli strašně vzadu. Až pak Brno zjistilo, že fotbal se hraje i na 2 branky a po 32 minutách obstaral Milan Otonský první střelu Zbrojovky. Přemysl Kovář byl na místě. Ovšem pak jen přihlížel hlavice Karla Kroupy, která skončila na tyči. Bohužel takhle jsme mi hráli už od začátku. Hlavně mě mrzí ta první šance, kdy to šlo do tyčky, no, škoda. Druhý poločas už tak atraktivní nebyl. Až 15 minut před koncem se na pravé straně dvakrát ukázal Josef Šural. Na jeho první centr Rabušic se nedoskočil, na druhou výzvu zase nedosáhl Mustafa. Doležal pak musel vyrážet dělovku Ondřeje Kušníra. Už to vypadalo, že Liberec naváže na své tradiční výhry 1-0. Ovšem tento čtvrtý výsledek zrušil muž utkání, Michal Rabušic. Liberec vedl 2-0. A co ještě zaujalo? Třeba šance Rybalky. A na druhé straně zase hlavička Karla Kroupy. Brno tak nenavázalo na výhru s Olomoucí. V Liberci prohrálo 0-2.